Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 40. 32. 68. 61. 5. 48. 14. 7. 63. 29. 74. 72. 52. 16. 54. 45. 53. 78. 50. A číslo 24. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Čtyři, šest, dva, devět, sedm a pět. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.